Tak, děti, já teď jdu s Emou ven a vyzvedneme maminku. Tak, v žádném případě se hádat a prát, hlavně ty, Juliane. Co? Co, proč hlavně já? Já se nikdy nehádám. Hádá se! Ale ty jsi jeho starší sestra a já na tebe spoléhám. A až se vrátíme, nebo než se vrátíme, možná se zastavíme ještě u tety. To ještě uvidíme. Vy tady ale buďte hodní. Jo, tati. Jo. A ne, že tady budou požárníci nebo ještě něco horšího, až se vrátíme. Ahoj. A neotvírejte nikomu dveře. Jestli se něco bude dít, tak mi můžete zavolat. Ahoj, tati. Čau. Jej. A rodiče nejsou doma. A co teď budeme dělat? Pojď, budeme koukat na horory. Jo. Tak tady můžeme koukat jedině na ty kytky, když nám všechno ty zloději ukradli. Jo, takže žádný filmy. Já si aspoň přinesu pár sladkostí. Já chci taky sladkosti. Jo, tady nic není. Táta nebyl na nákupu. Jo, tady jenom mlíko a paprika. Jo, a okurka. Já chci sladkosti. Těšila jsem se na nějaký sušenky. A co teď? Já mám super nápad. Možná by si mohla nějaký sladkosti vyrobit. Něco jako upéc nebo tak. Nepamatuješ si? Naposledy, když jsme s maminkou pekli, byli úplně černý. Co to bylo? Šš, poslouchej. Co to je? Oh, já se bojím. Pomoc. Tady je nějaký zloděj nebo něco. Prosím tě, uklidni se. Oh, ty jsi takový poseroutka. Opravdu. Jenom trošku něco zaškrabe na dveře a ty se hned schováš. Co to je? Já nevím, já mám takový strach. Hani, kde jsi? Pojď se ke mně schovat. Juliane, prosím tě, uklidni se. Ty jsi to neslyšela? Někdo se nám dobývá do bytu. Prosím tě, půjdeme se podívat, dveře jsou zamčené, nic se nemůže stát. Podíváme se, co se tam děje. Nechtěla bys si podívat sama? Já musím teď zrovna na záchod. Já potom přijdu za tebou. Ty chceš, abych se šla podívat sama? Ne, dobře, tak já půjdu teda taky. Co tam bude za dveřma? Já se tak bojím. Hanko, nechoď k těm dveřím. Miau. Ale tady nezjistíme, co to je. Miau. Oh, to je jenom kočka. Musíme ji pustit dovnitř. Je jí určitě zima. Ale my nesmíme otevírat přeci dveře, víš, co říkal taťka. Ale taky hned zase zavřeme a zamkneme. Ale ta kočka musí dovnitř, určitě je zima. Podívej, venku nikdo není. Tak ji pustíme dovnitř a určitě nám se nikdo nevběhne. Tak, rychle otevřeme dveře jenom na kousíček. Pojď malá dovnitř, pojď. A to je roztomilá. Tu si musíme nechat. A ta má krásný kožíšek, úplně se leskne. O, to je roztomilá. O, zaběhla si se. Je, ta je krásná. Jak se asi jmenuje? Myslíš si, že někomu patří nebo tak? Ne, nikde nevidím žádnou známku. Tak jak ji pojmenujeme? Děti, my jsme doma. Tati, máme nové domácí zvířátko. Hurá! A jak se bude naše zvířátko jmenovat? Klikněte nahoře na i a hlasujte pro jméno kočičky.